Krásný den. Vítám vás u únorových Glossnetterem. Doufám, že většina z vás v klidu přežila suchý únor a už to opět naznačka, jste v tréninku svých chuťových pohárků. Únor byl velmi bohatý na novinky, a to zejména po světě, ale taky ve Skotsku. Tak se společně s Martinem Nettarem podíváme, co nám únor společně přinesl. Ahoj Martine, díky, že jsi se zase k nám přidal. Ahoj Jirko, děkuji za pozvání. A děkuji za tvá moudrá slova, kterými nás dneska oblažíš. Ano, jistě, mám aspoň dvě připravená. Dobrý den. Tak to je výborný, tak jdem na to. Hele, my obvykle začínáme v Čechách, ale teď mimořádně zcela v Čechách nezačneme, protože mám pocit, že v Čechách se nic neurodilo zajímavého. Ani v Česku. Ani v Česku, ani na Moravě a ve Slezsku. Takže možná, že se podíváme na první zastávku do námi lehce opomíjeného Irska. Jelikož irský Middleton slaví 40 let tý jejich slavní série Very Rare, která je velmi populární. A velmi vzácná. Very Rare. A oni mají letos 40 let od doby, kdy vydali první Very Rare. Ten první ten už je opravdu Very Rare. To nešlo, jo, opravdu. Ale mám pocit, že z těch posledních verzí těch Very Rare se na internetu válí poměrně dost. Každopádně je to pěkná série, kdo jako z těch pajedníků může říct, že by 40 let už něco vydával, že jo, takhle jako nepřetržitě. Něco tak vzácného. No, hele, podílel se na tom už 3 masterblendři. První byl samozřejmě legendární Barry Crockett až do roku 2012, kdy ho na chvilku vystřídal až do roku 2022 Brian Nation. A nyní je to pod taktovkou Kevina O'Gormana. A no, tak si chvilku něco řekneme k té lahvi, protože je určitě zajímavá. Zajímavá je taky cenovka, to je taky very rare. V dnešní době už to není rare cenovka. Ne, jo, tak no, tak musíme zase trošku cuknout. Vrátíme se zase k tomu, to, co si ty neměl rád, jakože tady budeme představovat ty levné flašky. Jo, a tohle ta patří mezi ty levný. Jako. Ne, ta patří mezi ty drahý. Jako zase na druhou stranu. Je to NASK, ale má netradičních 53,1%, což vlastně v sérii Very Rare jsou většinou 40%. Že to je v sérii Very Rare, je to hodně vzácný. No to je ještě Very, když to má nějakou sílu. Ale údajně by to měl být spojení nějakých 3 sudů, přičemž je tam sud, který byl taky asi 40 let starý. O těch dalších 2 sudech se nic neví. Každopádně byly finišovaný 9 měsíců v Rubyportském. Ale ta cenovka je 20 000 za lahev. To asi k napití nikoho lákat nebude. A Zdeny určitě nějakou přiveze do Čech. To se všichni těšíme. Takže tímto zdravíme Zdenyho a vzorečky hrdě přijímáme. Každopádně, aby to nebylo málo, tak jedna lahev dostane speciální zlaté hrdlo, na to ještě nějaký červený rubíny a bude se dražit na, já nevím, co to je vůbec za platformu, ten Blockbar, to jsou nějaký, jak se tomu říká, NFTčkový platformy, kde si můžeš koupit a dražit vzácné lahve, nejlépe za Bitcoiny a Ethera. To je nějaký blockchainový. No a tady ta flaška se draží momentálně za 60 000 dolarů, jako co, jak se tomu říká, startovací cena. Zítra by ta aukce měla končit a co jsem se díval, tak hele, normálně nikdo zatím na to nepřihodil. Gratulujeme. Čím si to vysvětluješ, jako já, ty zlato, rubíny, very rare. NFTčko. 53,1, já nevím. Tak asi všichni se těší na, chystají na poslední chvilku, vždycky na těch aucích se nic neděje v začátku, že jo. Jo, to je pravda. No, jak jsi na tom ty a série Very Rare?
Víně. A tady to nebudu dražit. To ti můžu taky slíbit. Ne, myslel jsem, jak to máš ty osobně z Very Rare, jako co jsi pil a jak ti to chutnalo? No, člověče, já jsem jednu Very Rare mám ve sbírce nenačnutou. Zatím jsem se k ní teda nedostal a nevím, jestli někdy dostanu, protože je Very Rare. A jinak vlastně nevím, já jsem ochutnával v Londýně, byla právě ten toho Beryl Kroketa, že jo, nějaká ta Legacy, ale jinak Very Rare přímo jako jsem asi neměl. Já teda musím se přiznat, že těch Very Rare jsem měl taky jenom pár, možná tak 4. 20. 4. Ale myslím, že jsem měl dvě starší, právě z nějakého roku 2000 a podobně, a měl jsem ty poslední dva ročníky. A to musím říct, že mě teda vůbec neoslovilo, že to bylo takový hrozně jemný, navoněný, líbivý. A hodně mi vadilo teda těch 40%. To považuji za velký mínus. Tak to tady se spraví, no. Ale když se říká, že když se whisky nepovede, tak portský finish je ideální na to. Tak tady to shodou okolností má portský finish. No. A ještě k tomu vruby, jako jo, to je, aby to mělo hezkou barvičku do té karafy. To musí být právě, že tam jsou na tom ty rubíny ještě, tak ať to ladí, no. Ne, tak já věřím, že mi do toho dělá opravdu výborné věci, že mě ty Very Rare poslední ročníky mi teda moc nechutnaly a ta cenovka, která tam je nasazená, tak už mi to nechutná vůbec, ale určitě chápu, že to spoustu fanoušků si najde a i určitě spousta fanoušků to sbírá do série a tak rádi přihodí do série tu letošní, která už vyšla, 2024 edice. Nevím, kdo si přihodí tady Very Rare 40. výročí. A kdy jsi díval na tu aukci naposled? Můžeme to zkontrolovat? Nebo jsi díval teď někdy? Koukal jsem se dneska dopoledne na blog baru. Jestli se na to koukáš, tak to můžeš vyhledat. Právě. Nemáš, nevidíš. Chceš tam přihodit? Že bychom online tady přihodili a uděláme trošku jako... Já myslím, že to fakt funguje, ale já jsem to moc neskoumal, ale mám pocit, že musíš mít opravdu... Jo, slyšíme se? Teď už tě zase slyším asi, ano. Tak jsem nevypadl. Já mám pocit, že tady ta aukce opravdu funguje, že musíš mít nějakou tu blockchainovou peněženku a přihazovat Etherem a ne tím dolarem, ale možná na této platformě se teď objevuje spousta zajímavých věcí a možná je to budoucnost, možná ne. Koupit si NFTčko, nějaký lahve, která je někde uskladněná a když člověk ho chce proměnit to NFTčko za tu láhev, tak údajně by tím měli nějakým způsobem doručit. Ale... No, startovací, vyvolávací cena 60 000 dolarů, což je skoro 16. Teda to vypadá, že fakt nikdo jako jim přihodil. Ale je hrozně zajímavý, že se jako není pohyblivá ta cena těch 60 000 dolarů, protože jsem čekal, jo, když prostě máš třeba propad v Etheru, nebo naopak, že jo, Bitcoiny nahoře, tak ten to tahne i Etherum nahoru. A co teď se děje posledních asi 48 hodin ve světě kryptoměn, to je dost šílený, ale já bych řekl, že ono, oni mají 60 000, to je právě taková, to je ono, že oni... To není vyvolávací cena v Ethereu, ale tady se mění ta cena v tom Ethereu, ale zůstává 60 000 dolarů, že jo? Jo. Pevně je ten... Podle ten aktuální hodnoty Ethera se mění teda, kolik potřebuješ přihodit Etheru. Tak. A já bych řekl, že tady asi se prostě neprolíná, jak se ptal, čím si myslím, že to je, tak teď, jak se na to koukám, tak si myslím, že to je tím, že se neprolíná svět pijáků whisky a svět lidí, co mají Ethereum asi, no? No já nevím, mně přijde, že lidi, kteří právě mají Ethereum, když kolikrát vidím, jsem koukal ty NFTčka, co si kupují třeba za obrázky jako a v jakých hodnotných částkách, takový jakoby věci, že seš hrdý vlastník obrázku
já nevím, 16x16 pixelů a nikdo jiného na světě nemá. Zaplatí za $1000, no tak to je krásný, ne? To je krásný, ale to si může koupit každý 15-letý, 12-letý dítě, ale si nekoupí whisky, přece jsou zodpovědní. No zase tady máš výhodu, že i když jako, že seš ten bitcoinový guru v 15 nebo ve 12 letech, tak koupíš NFTčko, necháš to ležet a štíbe ti je 18 a budeš moc legálně se o to napídnout, tak si to necháš poslat a otevřeš. Mm. Protože upřímně řečeno, když je ti dneska 12, kde bude Bitcoin za 8 let? No, bude, tam nebo tam. No, to bude flaška úplně na pití, že jo, třeba tohle. No, no, no ta flaška, nevím, jak to je tady dělaný, ale to pravděpodobně ta flaška a to NFTčko budou dvě oddělené věci, jako ne? No, popisou tam, nebo jak jsem koukal na předchozí ty aukce, tak je to opravdu, že si kupuješ zpočátku to NFTčko a ve chvíli, kdy ho chceš ten token proměnit za fyzickou věc, tak to musíš nějakým způsobem udělat. Já nevím, jestli oni to NFTčko spálí, nebo jak se tomu říká v tady světě, a potom ti tu fyzickou věc jakoby pošlo. Když se prodával takový ten Arbek, který tam byl, teď nevím, jak se jmenoval, ale byl to z toho sudu, který zakopali do té rašeliny, tak to se prodávalo pouze vlastně tady na této platformě toho Blockbaru za NFTčka. A tam opravdu několik lidí to si nechalo proměnit za fyzickou lahev, otevřeli ji a pili ji. A do té doby, co to chtějí jako do sbírky a obchodovat s tím, tak nemusí se obtěžovat s lahví, ale směňují prostě NFTčko. Jo, jako nějakou logiku to má, jako než mít doma některý lidi, že jo, prostě už neví kam s ním, tak tady v nějaký systému máš krásnou virtuální poličku x lahví prostě, který víš, že vlastníš a když ztratíš peněženku nebo co, kde to je nahraný ten blockchain, tak a doufáš, že Middleton ti nenapíše, bohužel, volně se nám urvala polička s vaší lahví a už není. No, to s těmi sudy? Může být. A já si myslím, že už jsme se tady tohletý platformě věnovali dost dlouho. Já myslím, že ještě vydržíme, už jenom 22 hodin a 1 minuta a dozvíme se výsledek. Já myslím, že výsledek už je teď jasný. 60 tisíc dolarů nedosaženo. Myslím si, že tak to skončí, anebo to koupí samotná palírna Middleton, aby to nebyl úplný průšvih. Každopádně průšvih se odehrál v Anglii, konkrétně v Londýně. A whisky není jenom o krásný krajině ve Skotsku a velkých příbězích, ale občas může mít taky kriminální pachuť. Šéf palírny Bimber byl totiž zatčený a údajně přímo v palírně. Uděláme to trošku dneska, jak se tomu říká, bulvární. Darius Placevsky, který v roce 2015 založil Bimber, se totiž nemenuje Darius, ale je to Lukáš Ratajevský, který před 20 lety utekl z Polska, neboť byl na něj vydaný zatýkat za nějaké obvinění z vraždy, prodeje drog a za porušení podmínky spojený s nelegálním držení zbraně. No. A nenápadně se rozhodl založit si palírnu. A stát se jejím ksichtem. Ano, ano. Dávat spoustu rozhovorů. Protože pod lampou je největší tma a 20 let to zvládl. Docela jo, docela se mu dařilo klukovi. On totiž asi s jídlem roste chuť, tak on ještě založil další palírnu ve Skotsku, že jo, ve Speyside. Dumfail, tuším se jmenuje. Hmm. A i tý se vlastně stal tváří a ksichtem, no tak já nevím, jestli si třeba změnil nejenom pas, nebo jak to dosáhnu, ale třeba si, jak to bývá v těch bondovkách, ne, zmíníš i ten obličej a v tom Polsku ho někdo poznal podle očí, já nevím, jak ho to doběhlo. Ne? Jak to zajímavý, no. Člověk by řekl, že po 20 letech už je celkem v klidu, no, ale no, evidentně. Já jsem se na to koukal. Se to říká ruka zákona. Boží mlýny melou pomalu, ale jistě. Ona totiž vlastně vraždá. Jako se někde promlčí jako u nás za nějakých kolik 14 let. Někde je to za 20 let a v Polsku je to tuším nikdy. Takže on měl jakoby smolíka.
Každopádně nově Lukáš Ratajevský bude pravděpodobně předaný do Polska, kde si asi vzhledem k tomu, co všechno má, tak si asi něco odsedí. A vypadá to, že on vlastně předal všechny vlastně, jak se tomu říká, zodpovědnost, kterou má spojený s Palírnou vlastně na nějaký další lidi, takže to vypadá, že Palírna nebude zavřená, nebo nebude to nová zavřená Palírna, jak mnozí doufali investoři. Hurá, budou flašky ze zavřené. Naopak bude se vydávat edice, já nevím, Polský útěk. Podobně. Nebo nějaká hezká černobílá lahev v proužkovaná. Ano, samozřejmě. Speciální edice v zamřížované krabici. S páčidlem. No, takže on vlastně chtěl kauci. Tomu vlastně nepovolil, vzhledem k tomu, že je to takový utěkář. Hele, já jsem o tom přemýšlel, kdyby mu ty kauci povolili, tak třeba jsme se mohli dočkat za 5 let nějaký pěkný palírně, kde si na Karibiku jako rumový nový. Ano, určitě. Je to škoda, no, je to. Mohlo být spousta nových daní vybraných. Já to, máš pocit, že už jakoby ty hříchy odčinil tím, že přivedl do státní pokladny britské spoustu spotřební daně a daně. Určitě ne, ale tak mohl by dostat nějaký to, ty práce, jak se jim říká, ty povinný práce pro trestance v Polsku, že bude chodit do palírny nějaký polský nový a začne pálit něco v Polsku. Tak ono asi běžně, vlastně i v těch věznicích se něco pálí, ne? Tak ono se to taky jmenuje nějaký samohoňky a podobné věci a myslím si, že zrovna samotný název toho bimbru je odvozený od nějaký, že to je polský tuším výraz pro tady tu podomácky vypálenou pálenku, takže ale ono se to tak krásně zacyklilo, že Dariusz alias Lukáš možná od příštího měsíce rozjede pálenku, kterou bude filtrovat přes chleba v polské věznici. Nevím. Jako jsou to příběhy neuvěřitelné. Ale ujistili nás, že to předal zkušenému týmu a že se vůbec nic neděje. Tak. Ale já musím říct teda, že mě bimber jako palírna je sympatická. Že docela, když jsme to ochutnávali v Londýně, tuším, tak ten produkt je velice životoschopný. Spoluviník vlastně. Ty taky, já neukazuji jenom na mě. A no, já jsem ještě možná větší, protože jsem členem toho Bimber klubu, že jo, takže... Bimber klub. Takže já jsem podpořil... To združuje nějaký prostě uprchlý trestance po celé Evropě, nebo co to je? No, víš co, Bimber klub teď bude jako podporovatel Lukášovo pobytu ve věznici. Ano. A propašujeme mu mobil. Tak ještě dobrý, že je do Polska, kdyby byl do Ruska, tak už ho neuvidíme. No, tak každopádně je to nemilé, ale je to varovný prst pro všechny, jako kdo si chcete jako měnit příjmení a odjet do Anglie, nedělejte to. Nebo nezakládejte palírnu pak, no. Vám někdo začne závidět a udá vás. Jo, založte si tam v klidu nějaký polský sklep a tam prodávejte. Tak si jo. Takže přejeme Lukášovi hodně úspěchů. Hodně úspěchů. A podíváme se na Glenlechy. Jak už to palírna představila rebranding. Takže ono vlastně palírny Glenlechy, kterou Billy Walker převzal v roce 2018 a vydávali od samého počátku whisky s takovým podivným fontem, který měl evokovat kámen a odkazovat na jméno palírny v gálštině, která vlastně znamená údolí kamenů. Tak fandové to moc vřele nepřijali, tady ten původní vzhled, a přezdívali tomu, jakože to je nějaký z Flintstoneů, kreslenýho seriálu a podobně. Takže palírna se rozhodla po nějakých 4 letech, že představí nový vzhled, nový font i nový logo.
A je to velice střídmý, moderní. A mně se to, za mě se mi to líbí. Co ty? Jak si na tom spalí jednou Galachy? Ale jo, mně se i to starý líbilo. Tohle jde to takový jednodušší formy, je to zjednodušený, to jako mám rád, vždycky bez nějaký cukrlátka okolo a prostě tak klasicky je to tam došik má dobrý, ale z ty barvičky, já nevím, na mě takový takový hračkářství trošku. No, hele, kolovali dokonce nějaký hlášky, že vzhledem k tomu, kolik vlastně Billy Walker vydává těch plnění ročně, že by se taky mohlo stát, že mu jako dojdou barvičky brzo. A jestli pak začne vědat duhový, tam modro, červenou a tak ještě. Takže ty jako fanoušek Freda Flintstone, ty by si radši zůstal u kamenného klínového písma? Ale nevím. Bo já vždycky jsem, když je to nový, tak většinou jsem nerad, pak si zvyknu a jsem zase nerad, když se to mění. No. Ale mě se, já nevím, možná se mi vlastně líbilo dřív to předtím, no. Jo, já teda musím kdyby, říct... kdyby to nebylo barevný, kdyby šlo jenom o ten fond a to celé rozvršení a tak, tak se mi to líbí, jak je to jednoduchý a takový přehledný, ale... Když já mám pocit, že vlastně to je takovej teďkon trend, jakoby to co-range oddělit barvama, aby no. Protože asi ty marketéři, kteří vlastně připravují tady tyhle ty změny, tak nás mají asi za pitomce, že, jo? Že prostě musí říct, hele, tohle je desítka a je červená, jo? Tohle je... Tak on vlastně kdysi přišel i možná jeden z prvních Springbank, ne? Ty jako taky začaly tyhle barvičky oddělovat. Tak jo, ale třeba jako oni ty barvy má Scotchmalt Whisky Society, jo? Má různý ty barvy to, ale není to jako... Ten design je takový jednoduchý, a prostě jednobarevný, jenom tam je ten proužek, jako tam mě to tak nevadí. A tady, jak je to celý, tak je to takový, mně to přijde právě, jakože už to není takový jako vznešený, že je to spíš takový jako moc takový jednoduchý, dětský. Jo, jo. No v tom Scotchmalt Whisky Society je to vlastně ještě o tom, že ta barva ti jako evokuje, co dostaneš za prvou, ty chutě. Hmm. No. Když to tady, já si myslím, že to je takový přímočarý na komoru. Hele, tady máš desítku, bude zelená, tak si to, jestli ti chutná desítka, tak prostě v tom regálu nebuď blbec, šáhni vždycky po zelený. Či ty šláhev, tak budeš zelený. Takže já bych řekl, že to je takový trend, že to přechází spousta palíren na to, že když má v Corange 4-5 věcí, tak to prostě oddělí nejenom tím číslem nebo názvem, ale i tou barvou. To by měla zakročit Scotch Whisky Society a prostě desítky budou všude zelený, dvanáctky budou fialový, jo, patnáctky modrý. Jinak to je hrozný bordel. Ty... Já mám rád zelenou tady, ale teď jsem si koupil zelenou od někoho jiného a to je úplně jiný věk a jinak to chutná. Ty Martine, ty jsi genius, ty jo. Já to vím, jako, ale děkuju. Musíme to sepsat. A tý SVA to prostě poslat a říct, tak takhle ne, pánové, prostě přesně. Springbank zavedl, že desítka je oranžová, tak kdo bude chtít desítku, no. Tak jenom oranžovou. Jo. No, dvanáctka jistě, bude jistě. Zelená, červená, co tam mají, to je patnáctka. No, ty... Jo, pokud ještě nemá nikdo sedmdesátku třeba, tak si může říct, jakou barvu, ale od té doby prostě sedmdesátky musí být ametistový. Jo. Starodružový, lososový. No, skoro bych řekl, že fakt s tím začal Springbank a protože v tom mají i ty sloupy vlastně na té sladovně nabarvený, tak já bych je to nenechal přemalovávat, to by se mohl ten ječmen prostě zašpinit, takže... Mm-hmm. Fajn. Takže píšem slova A. Každopádně Glenlechy říká, že se mění pouze vzhled, nikoli obsah, takže fanoušci můžu pevně věřit, že budou nadále dostávat svoji oblíbenou desítku, byť v jiné barvě, než to má Springbank. Ale... Je tam napsaný natural color nebo tak něco? Hele, myslím si, že se to podaří sjednotit, co jsem se tak jako koukal, jak to má vlastně na nových singlecastcích, jak je to vlastně na tomhletom Corange. Zatím teda nevyšly nějaký finišovaný věci, jak má byly v oblibě. A všude je teďkon no edit color ponovu. Takže nějakému jednotnému tam došlo.
Trošku mi mrzí teda, že u singlecastů stále chybí jako informace o tom, že dostáváš třeba finish, ale prostě takhle to má Glenn Lechy nastavený a někdo to ví, takže do toho jde s tím, že si kupuje pravděpodobně finish a zbytek prostě to neví a bude dál nevědět. Páně, ty lahve jako takový, jako, jak ten tvar jejich lahví, to mají hezky. Jo, souhlas. Jako já, za mě je to krok dopředu, já jsem taky byl odpůrce Flintstoneových a tohle se mi líbí. Je to krok za mě. Je to krok. Hele, kde to říkali, velký krok pro lidstvo? V Americe, vi? Tak se pojďme do Ameriky. Dneska budeme hodně skákat mezi kontinenty, takže dneska skočíme na krok do Ameriky, kdy americká Palina Bullet představila svůj první single malt whisky. Byl už nějakou americkou single malt? No, určitě. Já teda musím přiznat, že pátral jsem v paměti. Asi ne. Tyjo. Možná ten Westland jsem měl, ale... To já jsem 100% měl, ale nespomenu si název. Dá se to nějak najít na whisky base jednoduše? Nedá. S tím novým zhledáním, to jsme taky mohli zařadit jako novinku, že whisky base nás teda neskutečně, nebo minimálně mě naštvali. Protože ten nový engine na vyhledávání, to je prostě zoufalost. Takže... Da. Nevím, jestli... Já jsem měl jsem, myslím, i víc, ale tu jednu, co si taky nepamatuju, jak se jmenuje, tak vím, že byla dobrá. Já jsem si říkal, že i v Americe umějí dělat single malt. Tak to je fajn, protože ono to není úplná novinka, protože tady tu populární vlnu, která momentálně populární, už v 90. letech vlastně minulý staletí spustil McCarty s oregonskou single malt whisky. A postupně se teď přidávají palírny v novém tisíciletí, jako Westland, nová palína americká, Balcones, ale šlape do toho i gigant, jako je Jack Daniels, se svojí single malt whisky. Já mám pocit, že jsem fakt ochutnával jenom ten Westland, ale to... Westland jsem určitě měl, to máš pravdu, ale to bylo v Londýně, že jo? Tam mývají pěkný stánek, kompletně vybavený a... Jsou šikovní ty kluci tam. No. Ale výrobci... Jsem našel takovou zajímavou stránku whiskynedhard.cz a tam projíždím americkou sekci. Počkej, ale to najdu. Nemůžeme product placement jako... Zaplatil jsi za... Já? To se mnou nesouvisí nějak. Dobře. Takže kdo chce najít netarové poznámky k americké single malt whisky, tak hledejte na Whisky Netar Forum. A Američani dokonce už stihli založit i single malt asociaci. Dokonce uzákonili i pravidla pro single malt. A protože tady ten trh je populární a roste, jestliže americká whisky roste o desítky procent, tak tady to roste ve stovkách procent ročně, takže do toho nastupují skoro všichni, včetně palírny Bullet, která mimo jiné patří Diageo. A s cenovkou $60 si myslím, že to je docela sympatický vstup na ten americký trh. My to tady asi nemáme možnost úplně ochutnat všecko. Ale vzhledem k tomu, že v Americe, co jsem slyšel, je snad 3000 palíren, tak asi bychom ani všechno ochutnávat nechtěli. A... Můžeš zatím ochutnávat všechny německy, tak ti stačí. No, tam už je taky stovka palíren určitě, že jo, to je krásný. Mm. Dalších 150 máš ve Francii, 100 máš v Rakousku, no, máš na celý život. Tak se podíváme zase zpátky na chvilku do Skotska, kde palína Glenlivet, už tady omíláme furt, slaví 200 let. A představila horkou novinku. Úplně jako první na světě. Fusion Cask. Ty představíš pod pojmem Fusion Cask. Amrut Fusion. Nekecej, že už to někdo dělá. Ne, promiň, ne, to jsem neměl vyzradit. No, to si měl vyzradit, protože tohle je jako
jako to je sud, který prostě vymysleli v Glanlivetu a jsou úplně první na světě. Ty jo, jakože z víc sudů udělali jeden, jo? No. Ty jo, tak to jsem fakt nikdy ještě neviděl. Nepil si to ještě. Leda mě napadá Amrut Fusion. A mě ještě napadá Amrut Spectrum, který vlastně ten šel ještě dál, že jo? Nebo to byl Spectrum možná, teď si nekecám, no. Jedno míchalo Skotsko a Indii a druhý míchalo dřevo právě. Jo, tak to určitě Amrut, ten má nějaký ty Two Continents, ne? Tam je, myslím, tato míchačka. Pak je Fusion. Já taky. A myslím, že to Spectrum je právě ta whisky, která pochází dokonce ze 4 různých sudů, kde jsou ty plaňky poskládané do formy nového sudu a staří se tam destilát zároveň z bourbonu, z portského, z sherry Olorosa, z sherry Peixa, no, takže, ale v Glenlivetu jsou první. První, co tam mají rum a první, co mají tuhle kombinaci. Asi jo, tak. A nebo možná první ve Skotsku, já nevím. Nevím, jak to píšou. Nebo já vím. Já to přesně vím, protože když se podíváš, třeba ty jsi v Cooperage byl taky, že jo? Prostě, když rozdělají ten americký bourbon nebo vemou ty plaňky, tak a dělají z toho hogshead, tak co vznikne, že jo? Prostě to tělo toho sudu je z amerického dubu a víka, ty jsou malý, takže vemou Virgin Oak prostě a udělají víka, takže vznikne takový jakýsi fusion cask nebo hybrid cask, který se používá ve Skotsku už prostě po staletí, ale ne. Je to převratná novinka prostě. Category first innovation. Mm-hmm. Já doufám, že za to dostanu minimálně nějakou cenu. Strašně bych to přál. Ano. Polské policie. Ne. Každopádně, hele, tak my to asi zase neochutnáme, protože tato novinka je určená pro americký trh s cenovkou kolem $100. Já bych to rád ochutnal, byť nemám rum rád, tak tohle prostě mít možnost pít první fusion cask whisky na světě. Tyba. To každý díka prostě láká. No. Jako za to bych dal několik eterií klidně. Tak to prostě musíme z té Ameriky objednat. Prostě to jinak nejde. Jestli někdo poletíte do Ameriky, přihlaste se. Stojíme strašně o Glenlivet, jak se to jmenuje přesně, aby jsme to řekli. Glenlivet Rum and Bourbon Fusion Cask Selection. Tohle. No. Tak jo, tak já doufám, že brzo objeví svět jako ve spektru, že třeba budou 4 sudy, taky inovativní, první ve skutku nebo na světě. Mm. Hele, u Pernodu ještě... Co se dá dělat? Promiň. No, co se dá dělat? Povídej. Ne, že se dá dělat různě. Jako ne, ty jsi dneska mimořádně inovativní, tak možná, víš co, začnou ti chodit tam týjeny prostě za to, co tady dneska všechno vymyslíš. Jako. Já už dneska mám vyděláno, už jsem vymyslel to. Barvičky. Už jsem to vymyslel, už nevím, barvy. Ty jsi vymyslel barvy a teď ten sud, povídej. Ne, radši už ne. Takže si to necháš na příště, nechceš vystřílet sám všechno. Nebudeme se rýpat Glenlivetu v ranách. A budeme se chvilku ještě lípat u jejich vlastníka, u Pernodů. Pernod Ricard bude stavět největší palínu v Indii. No, to je něco. A nebude to ledajaká palína, bude to největší palína v Indii. Pernody to bude stát 200 milionů euro. Palína bude dělat nějakých 22 milionů litrů alkoholu, což je asi srovnatelný s skotskou Glenlivetkou nebo McKellenem. A měla by být nějaký městečku Nagpur a bude zaměstnávat údajně až 800 lidí. Co si myslíš? Já jsem z toho úplně nepochopil, jestli tam byl pálit single malt nebo tu indickou whisky s melasy, anebo to bude nějaká kombinace, že část pojedou single malt, část s melasy. Jako nevím, já jsem omdlel v části právě, že tam bude 700 až 800 zaměstnanců, to jsem omdlel. Jsem to porovnal s běžnou skotskou palírnou a
Moje představivost to nedovolila. No, prosím tě, tak jako to nejde prostě, to je craftit bude prostě, jaký pak počítač řídit palírnu, to prostě bude řídit 800 indů a to bude handcrafted. A jestli je pozoru Springbanku, tak 650 lidí bude v bottling hole si podávat tu lahev. Tak, pak těch 50 už tam někde dají. Tak já myslím, že si na to přišel, jako ono, jako nabotlovat 22 milionů litrů, to nebude žádná prča. Jako. Ale je to úplně jiná dimenze prostě, to je obrovský. No. No, mě by hlavně zajímalo fakt, jako, protože oni tam píšou v tom článku, že vlastně se budou snažit uplatnit nějakých 50 tisíc tun ječmene, Indie pro výrobu indické whisky, ale když porovná člověk 50 tisíc tun ječmene, tak ty, co se z toho vypálí, že jo, 200 tisíc litrů alkoholu s bídou, když to porovnáš s 22 milionama, tak mi furt uniká, z čeho bude ten zbytek, jestli budou zase opravdu vyrábět tu melasovou whisky, která je tady vlastně v Evropě zakázaná, její dovoz, anebo jestli... Asi jo, tam to letí. No, právě, že to letí. Tak Indie je největší konzumentem whisky na světě, že jo? To asi každý ví, ale takže potřeba tady to odbytiště klíčový pro skotský průmysl nějak otvírat a možná tady tyhle ty, bych to řekl, co jak se to jmenuje, finanční ponuky nebo jak, že možná pomůže zlomit indickou vládu a třeba se zruší nebo sníží dovozní cla, který v současné době jsou na 150% a bude tam moc proudit skotská whisky ve velkým. Nevím, jestli už se to nepřipravuje původ. Otevřou pár palíren a nebude potřeba, no. Tyjo, teď plně se 20 milionů pro ty Indy, já teď nechci kecat, jo, ale prostě kolik se vyrobí Johnnyho Walkera a v tom žebříčku je snad na 7. místě a to jako s odstupem v řádu, jako jo, oproti nejprodávanější indické v úvozovkách whisky z melasy, kterou je tuším Back Piper nebo tak, tam je pořád ten Johnny Walker. Já si myslím, že i Indie má žízeň velikou. Teda. Ty si to nemyslíš. Ty myslíš, já nevím, že... jako jestli chtějí Volkra, nebo jestli chtějí Big Pipera, nebo koho. Já jsem přesvědčený, že chcou toho Volkra, protože to já nevím, jestli víš, ale víš, že v Indii svatba a na svatbě není aspoň Johnny Walker Black Label, tak je to špatná svatba, údajně. A ročně prej v Indii zemře možná i tisíce lidí na to, že na svatbě použili fejkovýho Johnny Walkera a vlastně zemřeli na ten patok, co tam někdo předtím nalil. Takže jako na indickou svatbu nepijte Walkera, když budete pozvaní. No, obecně v Indii nepijte Walkera. A možná obecně nepijte Walkera. Martine, tyjo, to se ti vrátí tohle. Jako teď si úplně vymazal barvičky. Já se vždycky zapomenu, co jsem slíbil. Dejte si Volkra. Volkra je dobrý. No, už je to tady. Tak jo. Tak se vrátíme. Vrátíme se do Skotska. Nebo Printers. Tam už teda zůstaneme. Kdy v jedný nejstarší palíren Glentaretu je možno se skvěle najíst. Palírnu, kterou v roce 2018 koupila švýcarská skupina vlastnící výrobce luxusních skleních karaf Lalik, otevřeli v roce 2021 úplně novou restauraci. Ta úplně za necelý rok získala michelinskou hvězdu. A letos v únoru získala hvězdu druhou. Super. Co myslím? No. Myslíš, že to ještě třetí? To nevím, ale dělají dobré jídlo. Asi dělají dobré jídlo, no. Bude s nima soupeřit třeba ta restaurace u Talisker teď. No, člověče, ale ta má být za chvilku zavřená, ale
Zase na druhou stranu, já jsem se koukal na to čtyřchodový menu, si můžeš zarezervovat za nějakých 195 liber, k tomu nějaký vinný párování za 105 liber. To si myslím, že... Myslím, že řekneš k tomu vinný párky. Vinný párky? Jestli to je místní specialita? Jenom klobásu. Tak já nevím, že jo, Glentaret je vedle Pertu, to často lidi cestují okolo, tak pokud máte zájem se najíst v michelinské restauraci přímo v palírně, tak se to dá zarezervovat poměrně jednoduše, mají tam volné místa, nevím, to je velký. Ale mě osobně by to zajímalo. Teda. Jo, to může být do budoucka. Protože při výrobě těch jídel prej používají i whisky Glentaret, tak... Aby to, se to nezvrhlo, že budeme jezdit do Skotska, jako tak teď si dáme Glentaretu, pak jdem do Taliskeru na nějaké jídlo, pak jdem tamhle, zapomeneme vlastně na tu whisky kolem. No, anebo je to, hele, že si to prostě žádá ten turistický whisky průmysl sám, jako že tam lidi nechcou jíst chleba prostě s řízkama, že jo, někde za palírnou. Že už se ta whisky nedá pít, tak se aspoň najedí. No, ale mě právě překvapilo teda, že k tomu michelinskému menu nabízí samozřejmě klasicky vinný párování a to má ještě jako odstupňovaný cenově. Ale že bych očekával v palíně, že ti nabízí k tomu jako třeba whisky párování. A to jsem tam myslím čet, nebo to bylo to vinný právě? No, já jsem právě neobjevil to whiskový. Byť mají teda bohatě vyrobený, jako zásobený bar, což tam by údajně mělo být přes 1000 různých hlaví, včetně nějakých drahých McKellenů k ochutnání. Takže whisky si můžeš dát asi bokem. Lights of Glentaret Whiskies tam mají na drinks menu. No. Ale je možný, že ne jako párování. Jo. No. Jakože by mě to docela zajímalo, ten kuchař, jak to umí napárovat s whisky. To je asi... Se smaženou tyčinkou Mars. No, to já miluju. Jak se to krásně letí. Píšou, že Skotsko je vyhlášené svojí gastronomii. Tak. Tyčinka Mars a fazole. Tak kdo byl ve Skotsku, tak to může potvrdit. Jo. Jako vyhlášené je, to je pravda. Já jsem slyšel kdysi nějaký dobrý tip na ty Brity a na tu jejich gastronomii, ale já jsem ho zapomněl, no tak třeba si vzpomenu. Takže za mě teda osobně je to dobrý podnik, že tam ten celý vzniká. Mm-hmm. Tak se přesuneme do palírny Dalmor. Hele, zaměstnanci White & McKay, ty si asi do té michelinské restaurace nemají chuť dojít, protože ty mají chuť stávkovat. To už je co, po Pernodech je to další velký zaměstnavatel. Jeho zaměstnanci vidí, že... Říží se to jako mor? To je asi proto, že o tom mluvíme. Jako. Mě tady inspirujeme. Tak všichni povstaňte a chtějte větší peníze, ať ta whisky je ještě o něco dražší, než je. Bude to super. A je ten McKay vlastní palírny, jako je Dalmore, Fetterken, Jura, tam na Vulin, nebo dokonce palírnu Invergordon. A co je zajímavé, tak Wyden McKay vlastní indický miliardář P.I. Malai. A společnost mu prosperuje, byť v tom jeho portfoliu je to asi fakt jenom taková radost, nebo jak si některý miliardáři kupují ty fotbalové a hokejové kluby, tak on si koupil prostě tady Wyden McKay. Prostě zaměstnanci navýšení o 5-6% odmítli. Asi je to málo. Ty jsi teď v novém zaměstnání, co bys řekl na 5-6%? Okamžitě odmítl. No, tak se jim nedivíš vůbec. Vlastně. Samozřejmě. No, je to hrozný. Teda, fakt. Tak, jako... Bíjají, Malají z Indie, dělají s tím něco. Já tuším, že ten Bíjají, Malají, to je ten, co vlastní ten nejdražší dům na světě. Neviděl jsi to, ten mrakodrapek, na něm je ten bílej dům postavený.
ve 300 metrech. Bílej dům jsem viděl, mrakodrap jsem viděl, zároveň jsem to neviděl. No, tak něco taky. A to fakt teď hodně z rezervu. Mám pocit, že to je on, prostě ten miliardář, který postavil takový pomník. Ale White & McKay se to snaží odůvodnit těm zaměstnancům tím, že potřebuje investovat a rozšířit výrobu. To vlastně tvrdil je Pernodě, mám pocit, že tam je taková nějaká paralela. Ale myslíš, že si něco vyřvou? Já nevím, jako podle toho, co jsem se, já nevím, jaká tam je situace, ale podle toho, jak, co jsem se dočet, tak buď si něco vyřvou, nebo umřou hlady. Tam píšou, že potřebují potravinové banky a takovýhle, že asi jako jsou opravdu podhodnocený. Nebo spíš si nemůžou dovolit život. No určitě ne to Michelina, teda to se asi shodnem. Asi ne, no. Ale nevím, jak moc odbory přehánějí. No nevím, ale zase na druhou stranu tam na Volin je jedna z nejlevnějších single malt na trhu, tak to někdo prostě musí zadotovat, no. Takže lidi neblbněte, jděte pracovat a vyrábějte hlavní tam na Volin. Nebo by to mohlo dopadnout tak, že VI Malaj odveze 800 zaměstnanců z Indie do Dalmoru. A najednou to půjde. A najednou to půjde. Jako, sice 800, ale ušetří všichni. Ušetří VI. Ušetří Indové. To jsou ale hnusný kapitalistický vtipy. No ale dobře si představit, kdyby jako přijelo těch 800 Indů třeba na tu džuru, kde říkají, že kolik je tam 30 lidí na 3000 těch jelenů. Si dovedu představit, že do roka by populace jelenů byla značně zúžena. Jsme si tam místo jelenů jako jezdili počít Indy, jo? Nebo by to něco všechno snědli, že jo? Protože to by si nestihnal zásobovat jako džuru jídlem. No, konečně by nebyl nedostatek jury a bylo by všeho dost. Ty by to rozjeli. Jo, protože juru má každý rád a chce si ji kupovat domů ve velkém. Jo. Já vím, že ty jsi fanda. Ty jsi dokonce v palírně byl? Ano, nikdo tam nebyl. Jenom paní a divila se, že jsme dva přijeli. Tak nás provedla. Co by za 800 Indů dala? No. Asi nic, protože já předpokládám, že jeden z těch Indů, nebo 10 Indů by ji nahradilo. No nic, pojďme se pojet na společnost Compass Box, která vlastně vznikla před 24 lety a založil ji člověk, který odešel z Diageo s vizí, aby založil společnost, kde by dělal to, co ho napadne, to, co ho baví, aby si dělal věci, které chtěl dělat pro lidi. Tím člověkem byl samozřejmě John Glazer. A John Glazer vlastně v té společnosti byl 23 let. A nenadále oznámil. To tričko teda, jo? A já vidím, že ty děláš reklamu Johnovi, ale co máš, to je Flaming Heart? Jo. Tak to je o tebe moc hezký, teda. Tím zdravíš Johna Glazer. Loučím se s Johnem. Ona vlastně už ta společnost, říkáme, že opustil svoji společnost, ale ona už vlastně nebyla jeho. V roce 2015 koupil podíl v Gigant Bacardi a v roce 2002 to nějakým způsobem z velké většiny převzal Calium Capital. Ty si dokonce potom, když měli většinu, dosadil nového generálního ředitele. A John Glazer si nechává podíl ve společnosti, ale už se nebude nějak působit. Vůbec neprozradil, kam půjde. A je teda otázka, já jsem o tom přemýšlel, jestli odešel dobrovolně, anebo jak se říká, byl odejít. Že se už nehodil do krámu, co si myslíš? No nevím, ale 2022 koupili tu většinu, je to tak? No já si myslím, že... To by tak odpovídalo, že to koupili a domluvili se, že tam ještě zůstane 3 roky to tam nějak do toho a za bohem.
Jo, já přesně nevím, jak to tam bylo, prostě, ale ono to třeba mohlo být tak, že si koupili, já nevím, 49%, že jo, společnosti a potom koupili od Bacardi ten jejich podíl, získali většinu a pak si tam vlastně začali dělat, co to chtěli, nevím přesně, jak to je, ale já být na místě Johna Glazera, tak asi neodcházím od takové pěkný rozdělaný práce. A 20 let už, to už je hodně rozdělaná, jako. No, to už tak... se chci změnu. Já, počkej, kolik mu může být přes 60 let? To už, jako já bych třeba změnu o sobě nechtěl, už bych to chtěl nějak tak jako... No, jako změnu, jako klid už. Jo, takhle, takže myslíš, že jde do penze? Jako nevím, jestli ten člověk to zrovna vydrží, ale... Ale dneska mám už pocit... tam asi neměl tolik svobody možná, no. Dneska mám pocit, že všichni, kdo takhle odchází, tak se z nich stávají ty, jak se tomu říká, nějaký ty poradci, že jo, to už jsme tady měli taky. Mm-hmm. Se založí společnost a radí všem, jak to mají dělat. Tak možná John Glazer bude rozšířit jejich řady. Neřekl, co bude dělat. Jako, nevím, jako dostávky asi nejde s tam těma, s těma z Dalmoru. To ne, to ne. Chtěl přidat. Já člověče ani nevím. Asi používali v Compass Boxu z portfolia White Mackey. Já si myslím, že hlavně Inver Gordon, že některé ty legendární věci jako Hedonism, což je vlastně Blended Grain, tak tam šel podíl Inver Gordon. Ale John Glazer byl vlastně známý tím, že hodně rád pracoval s Kleinlish, a měl rád Kalivu, ale nikdy neřekl. Úplně jako ty? Úplně jako já. Taky rád pracuješ s Kleinlish a máš rád Kulaju. Mám rád tyhle paríny. To... Ale nemluvil o tom, že by jako hodně rád míchal z Dalmoru nebo tam na Volinu. Nebo dokonce z Jury. Jura je dobrá, to se musí přes tím trajektem, to je daleko. Takže, no tam počkej, tam mají to letiště. To si tam postavil ten známý architekt, co předělával Juru v 60. letech, tak aby tam mohl se nějak dostávat, si postavil vlastně letiště. To je pravda. Myslím si, že do White Mackey prostě John Glazer nejde a snad se to brzo dozvíme, kde tenhle ten velmi úspěšný člověk, který já ho osobně považuji za inovátora, protože do skotský whisky přinesl spousta novinek, které potom ostatní okopírovali, tak kde zakotví a co se nepěkného vymyslí, aby vyprovokoval skotskou whisky asociaci k činům. Tak pokud ho to baví a má to jako tak se dočkáme, no, ale jinak už je čas na rentu. Ty si to, ty už ho prostě na mé posíláš do toho důchodu. Jo, já bych šel hned do renty. No, tak co ti brání? Nechtějí mi přidat 5-6%. Tak musíš jít do stávky a ne do renty. Mě to je blbý po měsíc. Ale no, je pravda, že by si asi titul pracovníka roku nezískal. No. Já vím, že po něm toužíš, tak až příští rok. Letos toho pracovníka roku a potom až mi nabito a budeš si moc říct o svých 5-6%. No, odejta rozhodně nebude nebo nebyla Cara Lane, která se stává novou ředitelkou nezávislého bottlera a značky Douglas Lane. Douglas Lane jsou známy svým populárním Wixpeatem anebo single caskama z řady Old Particle. Máš rád Big Pete? To je zajímavá otázka. Měl jsem rád Big Pete. Měl jsi rád Big Pete? Mně přišlo, že pak začal být sladší a sladší, až jsem ho přestal mít rád. Hele, jsme na tom úplně, úplně stejně. Prostě já už to nekupu, protože je to sladká kalíva. Ale musím říct, že ty starší Big Pete, co jsme tuším ochutnávali u Jirky Horáčka, tak ty byly velice povedený, to mi chutnalo.
ale vánoční Big Pete, když se k tomu přichomejtnu, tak to docela jako ochutnám, abych se zase utvrdil v tom, že je to pořád stejný starý sladký Big Pete. S kapkou Port Ellen samozřejmě. Málo Port Ellen asi, no. Je to jo. Jako, my prostě to umíme ocenit, tam prostě tu řádnou porci tý Port Ellen. No, jako, já teda musím říct, že ani mě moc neoslovují ty ostatní značky z portfolia, co tam je ten Epikuran, nebo co to tam všecko je. Ale co mají moc dobrý, jsou teda opravdu ty single casky. Pod tou řadou Old Particular, tak tam umí vybrat krásné věci. Mají asi dobrý zásoby ve skladech a umí to. Oni vlastně taky palí jednu Stratérm, kousek od Pertu. To je kdysi to byla nejmenší palína ve Skotsku, že jo. A společnost Douglas Lane by chtěla nějakým způsobem rozšiřovat. To bude dobrý. No, to jsou jedni z těch independent, co to rozjíždějí, jako co. Neopouštějí tenhle biznis. No, to si pěkně... To je otázka, jestli s tou palírnou. To si pěkně navázal, protože vlastně Carl Lane, to je vnučka zakladatele Freda Douglasa Lanea, který vlastně tu společnost založil už v roce 1948 a v loni oslavili 75 let. Takže to nejsou žádný ořezávátka. A asi to myslí vážně. Každopádně její jmenování bylo spojené s představením takzvané diamantové kolekce 6 lahví, kde je třeba 40-letý Port Ellen nebo 55-letý Speyside. Já jsem měl možnost ochutnat tyhle ty věci v Londýně, teda v Paříži loni, a byly opravdu moc dobrý. Takže oni ty zásoby mají opravdu skvělý. A Carl Lane si myslím, že bude dobrá šéfová, že pod vlastně dědečkem pracovala už řadu let, se učila hodně. A já jsem s ní zažil v Paříži masterclass, tam ona se přiznala vlastně, že to byla její první masterclass, kterou vedla v životě. Takže to bylo docela vtipný, ale bylo to fajn, byla otevřená, bylo to zajímavý. Řekla vlastně všecko, tak jak to je i vlastně o Port Ellen a já nevím o čem všem jsme se tam bavili, kolik tam ty kapky jde, nebo jestli tam ještě kapka je, nebo není, takže ve všem byla otevřená. Já si myslím, kolik že... Kolik tam teda je? Je tam kapka nebo lžička? Hele, je to s tou Port Ellen tak, že vlastně v tom velkým beči, kterýho Big Pete vždycky je, tak říkala, že to vychází na nějaký zhruba sud Port Ellen, která tam jde. Ale nesmíme si představovat, že to je ta Port Ellen teďkon okolo těch 40 let. Oni prostě svýho času život některých Port Ellen násilně ukončili, který prostě byli už jakoby se jim zdáli akorát a přesunuli to takzvaně do nerezu. Takže jsou tam, já nevím, kolik v té době... Že oni koupili strašně velké zásoby v 82. a 3., kdy vlastně Port Ellen končila. Tak to skoupila společnost hodně Douglas Lane a Hunter Lane, brácha. A po roce 2000 část těch zásob tý Port Ellen opravdu násilně ukončili to staření, kde nebyl potenciál na další staření, a přesunuli to do nerezu a vlastně tady odtaď odebírají a dávají do Big Pete'u. A já nevím, kolik to může být. Nepovedenou Port Ellen tam ředěj. To si řekl ty. No, tak ještě chvilku vydrží a můžou tam přilejvat zase novou Port Ellen. No já si myslím, že hele, je to takhle hezky načasovaný. No, jako, tyhle ty společnosti ty mají dobrý vztahy, takže já věřím, že Diageo něco odkloní, prostě, aby Big Pete mohl být pořád ta pověstná Port Ellen. Nějakou nepovedenou tříletku. Každá palírna, že jo, taky dělá nějaký nepovedený věci. Standardně se tyhle ty velký palírny rádi zbavujou zásob, který jsou po odstávce, že jo, prostě než se ty kotle zase jakoby zapatinujou nebo najede se ta výroba standardní, tak tyhle ty rádi ze začátku prodávají. Tak si myslím, že i Port Ellen bude prodávat.
část toho portfolia. No nic, já bych říkal, že nám nezbývá, než popřát Kaře mnohé úspěchů. Ať se zbaví těch špatných sudů Port Ellen brzo. Ty musí být, fakt ty musí být špatný, přece by nenalili sud do Pit Pitu, kdyby to bylo dobrý. Musí být příšerný. Tak, hele, nějaký důvod to mělo, proč tu Port Ellen zavřeli, že? Ne, tak samozřejmě. Budeme říkat, jako to říká Diageo, že prostě byla tam moderní Kalila a žádaný Lagavulin, no, tak toho černýho peška si vytáhla prostě zrovna Port Ellen. No. Tak to prostě bylo. A ne jinak. Je to tak? Musíš Diageo věřit. Tak komu jinému než takovému korporátu? Jo. Tak já si myslím, že to je bylo z únorových glos s Martinem Netarem všecko. Děkujeme vám za přízeň. Jirkou Nedanem. A co si pro nás připravíš na příště za zajímavosti? No, mám už v rukávu spoustu novinek březnových. Budete valit v oči, opravdu. Spoustu nových releaseů za desítky tisíc euro. I obyčejných. To my máme rádi. Něco srandovního, něco smutného. Bude to opravdu zase něco. Budeš zase hodně inovativní? Ano, budu hodně inovativní. No, to je asi, neděje se srandu, ale já fakt teďko sedám a musíme to nějak rozjet, tu kampaň prostě. A chceš z toho podíl a já podíl z tvýho podílu. No, samozřejmě. Minimálně 5-6%. Ať nežeru. Takže budu stávkovat. Já si to prostě do příštího měsíce s Martinem nějak vyhovořím a vy se zatím mějte krásně. Uslyšíme se příští měsíc. Mějte se, ahoj. Ahoj.